Už vidíš ryšu? Letí. Jo. Už je tady. No jo. Tak pojďte, holky. To mě utekla. No, kamba je pryč. Ježiš, a tady nahoru. Hele, hele, hele. Ani nic nehne, ani to s ní nehne. Ne. A to je dobře. Ona je, mně připadá, že je taková opravdu, co má takový ten anglický klid, viď? Co pak, je hele. Jinda vyběhla, tam je. Odpustěně nahoru. Bikira má taková s klidem angličanky, tam sedí, ale nežere, myslím. Vidíš? Ale nežere. Nežere, no.